Také milujete vůni nových knih? My v Knihy Dobrovský známe i jejich příběh. Přinášíme vám tipy na nejnovější knihy z pultů našich knihkupectví. Vůně nových knih. Zdravím všechny čtenáře, máme tady novou vůni knih. Dneska nás čeká celkem 5 titulů, tak pojďme rovnou na to. Začnu tím nejútlejším titulem, který nás dneska čeká, a to je Chata 1879. Napsal ji český autor Josef Koenig, který se ohlásil titulem Společnosti a zařadil se, řekněme, do té kategorie pro náročnější čtenáře, a nyní přináší svůj nový titul, který je velice útlý, má překrásnou přebálku. Více se o něm dovíte také v rozhovoru s autorem, který najdete na našem blogu knihydobrovský.cz. A protože Chata 1879 má velice výstižnou a definující anotaci, tak si ji přečtěme. Nikdy nevíte, kdo se opravdu dívá. 6 psychických poruch, pohybujících se pod dohledem jednoho abstinujícího alkoholika, jedno místo uprostřed Krušných hor a 14 společných dnů. Takže já si myslím, že to je definující a určující a určitě navozující chuť si knížku přečíst, je opravdu útlá. A jak se ví a ukázalo, Josef Koenig je opravdu zajímavý debutující český autor, který stojí za to a potěší každého náročného čtenáře. Budu pokračovat knížkou pro děti, protože všichni mají určitě radost a znáte tuto sérii. Máme tady 3. díl Neotvírat saje. Připomeňme si, že 1. díl Neotvírat kouše, 2. díl Neotvírat sliské byly opravdu velice úspěšné tituly, které si děti zamilovaly. No a nyní nás čeká díl 3. Náš hlavní hrdina Nemo tady opět obdrží balíček, ale pozor, je to dopisní balíček, na kterém je napsáno neotvírat, a následně je tedy definice daného dílu, tentokrát saje. Nemo už ale obdržel tento balíček po třetí a s každou příšerkou měl vždycky opravdu velké patálie, a proto se rozhodl, že tentokrát balíček neotevře. Ale otevře ho zřejmě někdo jiný. Děti milují tuto sérii, je opravdu velice zábavná, skvěle napsaná. Má velmi jednoduché, ale přitom zábavné a dobře doplňující ilustrace, takže pokud jste se do této série ještě nezačetli, tak vám doporučuji Neotvírat kouše, Neotvírat sliské, no a nově Neotvírat saje. Budeme pokračovat 2. dílem v sérii, a to v sérii Vadná. Budeme od dětí postupovat k Young Adult. Určitě jste tuto sérii zaznamenali, přichází 2. díl, který se jmenuje Dokonalá. Série Vadná je série, která zaznamenala velký úspěch a především oslovila mladé čtenáře svým tématem, kde nějakým způsobem definuje požadavek dokonalosti, svět, ve kterém musí být všechno perfektní a jakákoliv vada se skutečně trestá. Tento námět tedy pokračuje v 2. díle, který se jmenuje Dokonalá. Pro ty, kteří neznají předchozí díl, samozřejmě bude těžké se nějakým způsobem v ději zorientovat, proto vám připomínám, že se jedná o sérii. No a vy, co jste se zamilovali do dílu 1., tak tady máme pokračování Dokonalá. Od Young Adult se přesuneme k mladým čtenářkám, které by mohl potěšit titul Teslův odkaz, který je právě jim určený a nebude tudíž postrádat romantickou linku. Naše hlavní hrdinka Lucy je velice chytrá, nadaná a velice poslušná, ale do života jí vstoupí situace a událost, která jí nutí nyní pravidla překračovat. Takže Teslův odkaz pro všechny mladé teenagerky, které hledají ten ideální podzimní román. No a zakončíme to knížkou pro mládež, a to knížkou, která je 1. dílem nově započaté série, takže by vás určitě mohla potěšit a oslovit, a je to Strašlivý příběh s touto překrásnou přebálkou. A abychom si přiblížili, o čem tato série bude, tak já vám přečtu opět kousek z anotace, která si myslím, že je dostatečně vystihující. Prosper je na první pohled obyčejným členem slavného starobylého rodu Redingu, tedy až do chvíle, kdy zjistí, že se v jeho těle usídl démon jménem Alastor. No a tento démon totiž uzavřel smlouvu s jeho pra dědečkem. No a ta znamená, že tomuto démonovi musí člověk navždy sloužit. No a s touto kletbou samozřejmě bude ve strašlivém příběhu bojovat náš hlavní hrdina. No a pokud se do něho začtete, můžete se těšit i na další díl. Takže to byla naše podzimní vůně knih a já se na vás budu těšit zase příště, kdy si přivoníme k těm novým titulům, které přiletěly do našich knihkupectví. A teď už jen dobrovskou počtenou.